gangsterině, to znamená tahle ta pozice. Tam se mi něco děje, nabízí odměnu. Za použitá zásahová vozidla dovez je k Jeřábu. Portlandského přístavu. Tam se chci ještě taky podívat, protože jsem tady měl zprávu přece, že tam mám dovážet někam, čekaj, s tím jsem dál slabější. Protože mám někam odvážet auta. A jak jsem nad tím přemýšlel, tak jsem zjistil, že si to matně pamatuju, že tam někde byla cedule, nebo někde vím, že byla nějaká cedule. A jak jsem tam dovez auto vždycky, který po mně chtěli, tak se to škrtlo. Tak jestli to nebylo v nějaký úplně jiný hře, tak se tam chci podívat, jestli tam tu ceduli někde nenajdu, že bych tam ty auta občas odvez. A teďka si zajedu za dětkem. Probíhají přestřelky. To ale není kvůli mně. Takže podívám se do chatu. Chatu je Killjoy, nazdar Killjoy. Dneska už mám čtvrtý díl. Jo, tohle jsem se chtěl podívat. Tady jsou nějaký statistiky. Měli vědět. Kolik už mám dokončeno? Procent dokončeno 17. Zahájeno 39 misí. To jde. Počet zatčení. To je takové blbě, že to není. Ještě to odjíždí, takže toho vidím prd. Milimetrů deště, jo. Kolik napršelo, nebo co? Co to má být? No. Takže 17. To je otázka, jestli je to, že se to počítá ty procenta kompletně, to znamená i všechny balíčky, co jsem sebral a tak. A nebo jenom ty mise. Takže co chce dědek? No dobrý, takže mě chválí. Jednu prácičku. Zase jo, už jsme dělali přece. Odvíct nějaký auto do drtičky, takže to bude nějaký komplikovanější, tam se něco zvrtne. Auto s vystřeleným mozkem, to je jak z Pulp Fiction. Zase půjčím jejich auto, těch je tady nekonečno. No, ale teďka jak jsem měl v tom pageru, že mám k tomu Jeřábu odvízt zásahový vozidlo. Zásahový vozidlo je co? Nejsou to náhodou hasiči a tak, to je blbost, ne? By nechtěli, abych tam vozil. Já mám zet. Tady, ono to docela jede, jako tohleto. Co se asi děje? Tady. Mária, auto je. Páste, já to věděl. Sejdeme se na molu jižně od Callahanova mostu. Takže on mě chce odprásknout. Nebo tohle je past, uvidíme, co se stane. Fialová značka znamená, že tam mám zastavit v cíli. Sakra, koukám na mapu, nekoukám na cestu. To je nějaký divný setkání tohleto někde tady v lese. Se mi nějak nelíbí. Co to má být? No tam a tam jsem se dostal někudy jinudy. Tady dole, takže musím tak couvej trošku. Tak takhle ne. Nějaký špatný polygon tady. Ježiš.
Ježiši Maria. Kudy se tam sakra dostanou, tudy přece ne. To je nějaká blbost, musím na to pěšky. Teď si takhle povylezu. Bude určitě nějaká normální cesta, já tady zkouším, kdo ví co. Tam nevylezu. Já jsem se tady zasek. A sakra. Problém. Můžu hejbat nohama akorát. No. No zbraně si taky můžu vzít. No to je dobrý, no. No tak já si to musím načít znova. Jak bych se z toho mohl ještě dostat, když tady nemůžu nic. No tak to je zásek. Tak já musím znova. To pěkně začíná. Takže znova, tady v garáži mám Hamra, mám dojem, to si brát nebudu, to si šetřím. Ještě se zadusím. Vražedná slina. Nestačí, že na mě plánuju nějaký pasti. Tohle nechci. To je vození balíku. No. Takže znova za dětkem. Pak musím nějak zjistit, kudy se tam leze, protože to, co jsem tam zkoušel, to je nějaký podezřelý, to je nějaký divný. Tam vede určitě nějaká cesta někudy spodem, nebo jinudy. Kdybych měl mobil, tak mi zavolá na mobil a všechno je vyřešený a nemusím se sem složitě dostávat. To je stejně problém v dnešních hrách moc ne asi, ale ve filmech, protože dřív vždycky, když se stala nějaká zápletka ve filmu nebo něco, tak se to mohlo složitě řešit, že ten člověk se musel někam dostat a nemohl zavolat o pomoc a podobně. Ale s tím, jak přišly mobily, tak najednou musí se mu ten mobil vybít, nebo musí být mimo signál, aby to mohl začít řešit, protože jinak by stačilo, prostě si sedne, zavolá a je hotovo. Tak, dá zprávu ta Máňa, abych mohl vlíct do toho auta teďka. Co kdybych do něj vlez? Tak mě to zabije a budu to opakovat po třetí, to ne, to já radši rovnou jedu tady za tou Máňou. Pojedu tudy, ježiši. No, nevím, třeba tady bude nějaká odbočka, ale tady asi těžko. tady je tunel. Šmaria. Já tam ani nedojedu. Pryč. Takže pešky. Tak buď je past tamto, nebo tohle. Tak. Listen, Salvatore thinks that we're going behind his back, so he was offering you to the cartel in order to make a deal. I couldn't let him do that. I mean, the worst thing is, it's all my fault because I told him we were an item. Don't ask me why, I don't know. Look, you're a marked man on the mafia turf, and I've got to get out of here too. I've seen too much killing, too much blood. This is a friend of mine, okay? She's an old friend, and this is so good. She's someone we could trust. Come on, enough of the speeches. We better get out of here before we get more hysterical Italians wanting less friendly reunions. No, ale taky tady se jezdí loděma, to jsem nevěděl, ale jsem myslel, že až v dalších dílech. Takže zase mám někam. To je maximální rychlost tohleto, jo. Doufám, že to není někde na druhé straně u ostrova.
Nějak tam na té lodi plavou, divně. Ale no, už jsem tady. Že bych dojel do druhého města. Mám takový dojem, že jo? Ahsoka and I are gonna have to talk. Why don't you go cruise around? You'll need a place to lie low. There's a warehouse at the edge of Belleville that should suit your needs. Come back here to my condo when you're ready, and you and me can have a little chat. No počkat. No, takže já jsem asi v novém městě, ale já mám nevyřízený účty s tamtím chlápkem, když mě chtěl oddělat. To si s ním musím ještě vyřídit. No tak teďka se musím zabydlet v novém městě. No, tady to taky trošku poznávám. Přestříkárna. Tamhle jsou nějaké pistole a tamhle domov, tak já jedu domů. Už to uložím. Si nechám auto, tady mám byteček, jenom baseballku. Ještě jsem neumřel furt. Jenže já jsem chtěl to, sakra, v tom prvním městě ještě udělat nějaký věci. Si tohle to přemažu. Mám tam ten jeden skok, který jsem chtěl udělat. A ještě něco. Už mám misi, takže jdu na to. Že abych se dostal zpátky, vyřídil si to s tím parchantem, co mě zradil, tak to bych, to musím počkat, až se opraví ten most. Teďka se tam nedostanu asi. Tady je to staveniště, já si taky pamatuju. Doufám, že tady nebudu lítat s tím vrtulníkem. To bylo, myslím, až ve Vice City nebo kde. To byla strašná mise. Ale připadá mi to, že to možná bude ono, sakra. Vypadá to jak podezřelé podobně. No, tady se furt střílí, to znám. Já potřebuji za háčkem, to jedu blbě, polda. Fuj, to bylo těsný. Ale nevadí mu to, že tady takhle brejkuju. Hlavně, že jsem se ho nedotkl. Tak. Ježiš. Musím pěšky. No. Sayonara. Že bych si to s ním vyřídil teď? We have certain issues to clear up before we continue any form of relationship, business or otherwise. Let's lay our cards on the table. I am Yakuza, and I know you worked for Salvatore Leone's family. I can give you work with our organization. But first, you must prove to me that your ties with the Mafia are truly broken. Salvatore Leone will be leaving Luigi's in about 3 hours' time. Make sure he doesn't reach his club alive. Meanwhile, Maria and I will catch up on old times. To jenom takhle rychlou mám zaříznout, jo. That's not a massager. Žádná velká akce, jenom prostě ho zabij, abys dokázal, že tu. Jsem čekal teda něco složitějšího. No, zbraně mám, ne, že by mi to pomohlo. Aha, počkat. Tam mám ještě furt ten plamenomet. Nevím, jestli je dobrý si ho brát. Minule, když jsem s ním řádil, tak jsem to málem nepřežil. No, takže já musím mít... Že by byl teda otevřený už ten most. To se přesvědčím hned. Ale nevím kudy, tamhle nějaký most se zdá v dálce, takže to jen tudy. To se asi zdá blbě.
To radši zkusím druhou stranou. Jo, tamhle nějaký je. Tam je blíž. Vypadá funkčně, žiši. Tak takhle ne. Ještě žiju. Už ne. Tak teď umřu. No a já se tam vlastně vrátím, tak budu moc zkusit ten skok. A ty auta jsem chtěl sbírat. A tady na mě čeká tato plečka. No, lepší než nic. Tma jde, ještě mlha chybí. Teď vůbec nevím, jo, já musím se pro tu misi. Nekvič, alarmé. O, to funguje. Já musím zase přes to gangsterský území. Ale kdo to tady gangstří? Ne! Kloboučníci. Ať je to, kdo je to? Vím, že tady dělali vždycky bordel. Tak tamto město už jsem skoro trošku znal a teď mě prdnou do novýho, kde zase vím prdlajs. Sice je mi to povědomí, ale abych tam jezdil úplně nějak. Já jdu radši pěšky. Tady si pak vemu tohleto rychlejší. Odmáčknu. Tentokrát se nevysekat na úplně přehledném úseku. Stane se, no. Nevím, proč mi tady dávají furt nějaký růžový auta. Takže. Nahoru. Pak asi doprava, i když ten most je vlevo, ale... No. A to, já to radši zkusím teda... Tudy, ale tam se asi nenapojím, nebo možná vidíme. Tady to zkusím doleva. Podle. Jo, takže to stejně musím zpátky. Bude to tudy, nějaká cestička. Aha, podplácedlo. To musím ještě dál. Sakra. Au. Hele, autobus. Teďka si ho ale nemůžu vzít. Teďka dělám důležitou misi, mám docela rychlý auto, nechci tady blbnout s autobusem. No. Nic tady nejede, to je podezřelý, ale nejsou tady zábrany. Ale už tady jede něco, takže dobrý, takže už je opravený. Tady na tom mostě je jedna zajímavost, kterou si řekneme později. A ještě druhý je. No, takhle se to dělá. Po střeše jsem skočil druhý skok. Takže. Tam nemám zastavit. Sejmout ho. Nemám zbraně. Asi budu muset nějaký koupit. Nebo že bych ho zajel. To by bylo bezpečnější pro mě. Já nemám ještě vestu. Ale už mám roztřískaný auto. Asi radši přesednu do něčeho silnějšího. Oho. Ježišmarja, nechte mě. Rybáci. Doufám, že tímhle jim ujedu. Tak, ale dobrý. To je pořádný auto na misi, tohleto. Tak kde mám zaparkovat? Tamhle někde. Nevidím přes ty. Hele, to je ten můj oblíbený skok, který jsem hledal. To jsem si teda skočil. Musím ho nějak zapamatovat, kde to je. Co se děje? Já jsem ještě nebyl tam, kde jsem chtěl být. To už je třetí věc. Skok jsem tady chtěl zkusit. To vypadalo takový prudký, že to bude asi nějaký ten velký skok, za který dostanu prachy. Kolik jich tam je? Takže to mi ukázalo, že oni vylezli, takže já tam musím rychle. Tady mě furt chtějí vyhazovat. Mám jenom pěstičku. Uhni. Tě zmasím. Nech mě.
Tak, rychle, pryč. Ty parchante, tak dobře. Řek si o to. Pryč. On si začal. Ježiš, to jsou parchanti. No. A zase jsem to odskákal já. Jsem si tam míru milovně šel s ukradeným autákem. To bych je rozděl krásně. Nemělím se. Jo, oni mě ještě nikdy nezatkli. To je poprvý. Všechny zbraně a prachy nějaký. Zkazují mi misi. No, já jsem vždycky umřel. Ale ještě mě nezatkli. Jasně, to už víme. Jdeme. Puste mě. Mě zase vrátili, ne? Nebo já jsem na tom druhém? Právě jsem na tom druhém. Teda na tom prvním, který je teďka druhý, když bydlím na prvním. No, tak jsem si půjčil auto. Teď musím ale na druhý ostrov. Nechci. Jsem si tady chtěl skočit. Ale už zase nevím, kde to bylo. Jsem neměl čas se pořádně rozhlídnout, kde to vlastně jsem. Takže zase ten skok nenajdu. Tady to není. No tak nic, já to hledat nebudu. Tak já musím jet prostě zase zpátky přes ten most, tam si vzít misi, jet zase přes most sem. Ale to jedu blbě. A proč jedu tady tou kraxnou, která vůbec nejede? Doufám, že se to rozjede taky. Do protisměru, dobře, no. Ještě nějak nedám. Co dělá? Tak. Tady na tom mostě byla zajímavá věc. Já když jsem to hrál před x lety a měl jsem zaplou normálně muziku, tak bylo zajímavé, že vždycky, no vždycky, většinou, když jsem jel po tomhle mostě, tak hrála jedna jediná hudba. Až jsem tomu s kámošem začal říkat, že hraje, jsme ji pomenovali Mostovka, protože hrála vždycky jenom na tom mostě. Ale to musela být hrozná náhoda, protože pochybuju, že to takhle udělali, aby na mostě hrála jedna hudba. Tady si můžu koupit zbraně, a to teda udělám. Když už jedu okolo. Co tady mají? Si náhodou nepřišel na sklad rotačák. Uzina, granáty a tamhle něco, to bude ostřelovačka. Nějaký samopal a tady to je co? Hele. Vesta. Granáty, nevím kolik mám prachů. Pes mám dost, můžu koupit všechno. Tohle to už si taky nemůžu koupit, dobrý. Tak ještě do zásoby. Teď mě zabijou, aniž bych vystřelil a bude to. Co to tady děje? Stojí poldové, tak já si musím vzít to svoje. A já už tamhle bydlím za rohem, takže to nevadí. Dětkové, uměte, nebo vás přejedu. Ne, já jsem někde jinde. To nejsem za rohem. Jsem, ale já jsem nahoře. Počkat, to je nějaký divný. Jo, dobrý. Už tam musím skočit. Vím přesně, jak to dopadne. Jdu pěšky. No, zaparkoval jsem hezky. Bejt to v Děčíně, hned dostanu pokutu. Že když nás stěhovali stěhováci, přijeli, zastavili na chodníku, aby to měli blíž. A hned nějaká bába z paneláku volala. Přijeli policajti a dali jim pokutu. 300. Ne, že by mě to tady zrujnovalo. Takže.
Teďka ale už nebudu mít to super vojenský auto. To je blbý. I když stejně nevím, co se tam vlastně děje ještě, ale vím, že tam bude hodně nepřátel. Tady bych měl někde najet na ten most. Myslím, že tady, ano. No, že bych si zase skočil. Asi zase skočím. A tentokrát to už asi nebude zpomalený, když za to nebudu mít body, když už jsem to jednou udělal. Musí se to vyzkoušet, no. Jo, je to zpomalený. Skončí to špatně, už to vidím. Teďka je to ještě větší skok. Se zdá. A jsem dopad na silnici. Vzdálenost 266 metrů. To bylo možná největší, podívám se do statistik. Do statistik. Největší skok. Balíčky, unikátní skoků. Přesnost, aut zničeno 3, jo. Jenom. Vzdálenost. Bláznivého skoku 92, cože? Maximální výška. Se zablbol, teď jsem teďka skočil daleko víc. No nic. Jedu tam. Jenže já jedu zabít mýho zaměstnavatele, bejvalýho, jenom na základě toho, že mi nějaká ženská nakecela, že mě chce zradit. Třeba to vůbec nebyla pravda. Ale takhle vymakaný to asi nebude. Čekám, to bylo... Půjdu ho. Už půjdu tudy. Ježiš, oni už někde jsou? Ono mi to zmizelo. Tady je Luigi, ne? No. Oni někam odešli, já nevím kam. Co teď? Na mapě nic nemám. Tak já jsem zase v tahu. Nebo tam čekají někde vevnitř. To byl boss, ne? Že by tady čekali na porážku, já se podívám nahoru, tady jsem nebyl. Hele, balíček. Šestý. No to je sice hezký. No ale... To mi jako v té misi nepomůže. Jau. Ježišmarja, už jsem tady. Jste vzali. To teprve teďka jdou? Tak je tady pokosy hezky na hromádku. I parchante dětkovský. Zajímavý. Ona mi zmizela, ten ukazatel na mapě. A oni ještě nevylezli. Vylezli až potom. A díky tomu jsem to měl jednoduchý, se nestihli rozprchnout, tak jsem je nakrájel všechny ve vchodu a bylo. Takže zase, to vždycky, když jedu přes křižovatku, tak tam je vždycky auto, který mi vjede do cesty. Ale ten měsíc v dálce. No tohle už začíná být, jak jsem si říkal, že to město je takový malý, že ho člověk hned pozná. A hlavně, když se chce někam dostat, tak je tam za chvilku. A teďka už musím přejíždět z jednoho místa do druhého, už takový... To snad mě to nezačne hořet. Jsem se nepodíval ještě na klávesu, kterou se kouká dozadu. To by byla taková užitečná. Mám to prostředkem. Ten nákladák měl stejný nápad, koukám. Ale pak si to rozmyslel. Takže salvátora jsem sejmul. Co se děje? Někdo by se mnou chtěl mluvit. Dostaň se k telefonu.
a z party. Nemůžu, já jsem si to chtěl uložit. K telefonu nejdu. To bude zase nějaký sbírání balíků. Aj, je. Pryč. No, tenhle kousek už zvládnu. A tohle už je moc daleko, musím se přiblížit trošku. Tak. Tak, teďka už by mi měla věřit. Ale teď by bylo nejlepší, kdyby mi řekla, že si to všechno vymyslela. A já jsem ho zabil úplně neoprávněně. To si nemůžem promluvit teď, když už tady je, musím za něj jezdit někam, za ním. My police source indicates that the FBI has mounted a surveillance operation at key locations around the city. It is too late to contact anyone and avoid incrimination. Take out these spying cops, but be careful. They're bound to have backup. Dobrý, no, takže mám snímat policajty ještě ke všemu. A ještě na čas. Jsem chtěl si to uložit. Ještě mlhá hnusně. No, tři slídilové vidím na mapě. Protože v reálu není vidět vůbec nic. Vemu to tady k tomu napravo, tam samozřejmě není odbočka, ale můžu se dát tady nějakým parkem. A tady koukám, že onych je bude víc. Co tady nějaká voda? Jsou za vodou. Nechte mě, já jsem vás chtěl sejmout takhle hezky. Tak. Odstřelovačka mě napadla až pozdě, když jsem byl moc blízko. No, park, tady si pamatuju nějakou misi se záchodama. Už nevím, co to bylo, co se tam dělo. No. Doufám, že mě nepošlou mezi ty gangstry na tom staveništi. Už jsem to přejel. Ježiši Maria. Já jsem se tady zahák. Dobrý. Tak. Auto. Co když ho odprásknu na dálku? Nebo odpoň takhle pošimrám? Jo, všimne si toho. Otázka, jestli bude on bourat do mě, nebo... Jo. Ne. Ježiši Maria, mám to zábradlí nějak rád. No, přejedu. To má za zbraň. Tohle auto mi brzo chytne. To není dobrý. Nemlasknul, takže ještě žije. Ale nežije. Jenže já si tady blbnu, mám 4 minuty. Sakra, vystup. To je taky blbne. Poldové se tady procházejí, projíždějí. Tak vystoupíš, ty tupče. Jsou jeho zbraň? Tohle. Teď jsou poldové, jděte pryč. Kde je on? Je schovaný, nějaký zaseklý. Tak jsem mu naklepal do hlavy. A ještě poslední, asi dva taky, jsou tam asi po dvou. Hezký start. Já se musím za poldama. Tentokrát ale už si nemůžu dovolit... Já to věděl. Nemůžu si dovolit do sebe nechat střílet a... Jednou ťuknu a mám po autě. Si zase vemu plečku 3 minuty, tady si tam dojedu, jestli to není daleko, co to má. On řídí s taškama. Těšíš, to nejede.
poldové, takže nemůžu krást. Další poldové tady nějak přepoldováno. Těho další. Ale tohle vypadá nějak speciálně. Oni budou na té budově, ne? No jo. Já musím někam na kopec. Když tam jich je. Jeden. Že oni po mně půjdou poudovně. Vejš, nemůžu zamířit. Nestřílí do mě někdo 75. Tamhle toho bych měl. Já už jsem dokážu zamířit. Vystrč hlavu. Co je tohle? Tak stejně musím někam nahoru. Kolik mám času? 2 minuty, to bych mohl dát. Ahoj, chodím si tady s ostřelovačkou, Poldo. Ale co to je? Jo, to by se mohlo hodit, kdyby po mně náhodou se rozhodli, že půjdou. Tam nic nevidím. To je minuta 30, ale tady po schodech nahoru. Oklikou. No, už by mohlo jít. Přiblížit. Je tam zašitej. No. Kdyby to nebylo na čas, tak je to v pohodě, ale ten čas to trošku zkomplikoval, nemusí radši pěst. Tak, hele, tady je tak nějaká mise. Jo, to je ten v tom kasínu vlastně, no jo. No ale já jsem si chtěl sakra krást ty auta a dávat je do Portlandu. Tak až budu zase zpátky na tom ostrově, tak se tam stavím. A tam ještě jeden ten skok. Se musím někoho přesvědčovat, to nestačilo, že jsem odprásk šéfa. Break him out of custody and get him to the dojo at Bedford Point. Budu dělat taxikáře. Daj mi auto. Jo, ukradni policejní auto, aha. A tohle nedopadne dobře. Mám asi ukrást policejní auto. Stůj. Není to nějaký jiný polda? Je? Není. Ježišmarja, teď jsem ti jenom šach na kliku. Tak takhle to nepůjde. No, takže oni mi sebrali všechny zbraně, všechno, co jsem měl. Hele, auto. To bude zamčený, ale. Nekouká nikdo? Hele, odemčený. Tak jo. Tady je východ. Jo. No kamže to mám? Já ještě nemám tu misi. Aha, to si musím vzít. No ale co to je za auto? To je nějaký nadupaný. No, ten bude čumět, že už mám auto. Tak, ukradni policejní auto. Hotovo. Namontuj do auta bombu. To musím jít za 8 balem. Ten je tady nahoře, tady nevím, kudy. Proč furt jedu v protisměru? Mě nemůžou nasměrovat někam. Hezký slalom. Jo, počkat. Hele, já zkusím zapnout. Takhle troubení. Nebylo to takhle? Ne. Nebylo to... nevím. Já chci zapnout sirény. Co tady běháte jak blbci? Nastavení, ovládání... přenastavit... pěšky v autě. Přiblížit... oddálit, nastoupit, vystoupit... rádio, klaxon, submise. Kapsloka ale nic nedělal. Asi protože jsem teďka v misi.
Ale to já nechci submisi. Já chci zapnout houkačku. Že by to nešlo, to se mi nechce věřit. Nemůžu jenom troubit. Počkat. Aha. Když dlouho držím shift, tak to troubí, ale když jenom kliknu, tak zapnu houkačku. A schválně, jestli mi budou uhejbat teďka. Nebudou. Ale zastavili, ale to možná zastaví i tak. Když to vypnu. Schválně si zastaví, když pojedu prostředkem. No takže je to úplně na prd. No nic, jedu. Jedu pro bombu. Mohu si to zapnout. Zdálo, že on uhejbal. Aha, takže když jedu za nima, tak oni se snaží uhnout. A když jedu proti ním, tak ne. A ještě můžu měnit ten hukot. Čekat, zapnu. Takhle. Teďka když držím, když pustím, držím, pustím. No dobrý, no, takže já jedu pro bombu. Jsem se tady vyblbnul, ale nákladní auto. Tak, kde se tady montujou ty bomby? Chudák. Tak tady to nebude. No bude. Že by to bylo tady dole. Co mi nezdá. Bude nahoře. Tam musím vzít někudy. Nebo co je tohle? Že by to bylo tady? To už vypadá líp. Myslím, že jsem musel jít tady nahoru. Jo, tady to je. Je, já se tady otočím tak, abych krásně vyjel a stejně musím dovnitř. No. Neuhnou a zastaví mi před nosem. Takže teďka musím to zajet s bombou, ale proč já ho mám odvíst toho jejich šéfa, ne? Proč do toho dávám bombu? Oni ho chtějí odprásknout. Uvidíme, co se stane. Nevidíte, že jede polda, uměte. Zase nějakou blbou cestou. Proč to mu tudy? Už jsem tady, sakra, jsem se ani neužil jízdu s houkačkama. To zase je někde úplně jinde. Nebo, že by... Co to tady je? Parkování pro poldy. Tohle tady nebude, tady se nepropouštějí, ne? Nebo že by jo. Zvláštní ulička. Ale člověče jo? Radši, pryč, pryč. Aha, já jsem tím rozbil zeď. Že bych si vzal tohle, to víc vydrží. Pojď na stůl. Jdeš? Nejde. Pojď. Já jsem si nepřečet, co mám udělat, já ho mám asi zabít nebo co. Ten most. Ježišmarja, ty tupče. No konečně, pojď. Vrtulní tady. Tam stojí a čumí, jsem mu nechtěl domů. No, jdem. Ajajaj. Ale oni jim nechtějí odevřít. Ale mě odevřou. No, tak mi to tady trošku zablokuje, no. Já jsem silnější. A radši to uvedu. Tak, už jenom dvě hvězdičky. Doufám, že tohle vyjedu. Teď
se mám zbavit policajtů, předpokládám. To tam určitě psali. Můžu houkačku použít? Můžu. Tak. Se masku za poldy. No on zastaví na křižovatce před poldou ještě. Zablokuje autobusem celou cestu. No už byste mě mohli zbavit těch hvězdiček. Já to vemu tady na tu stranu, se projedu. No. Jak to, že mě poznali? Musím jet, nesmím jet v protisměru, tam neumějí uhejbat. No, že by tady udělali taky, to nevím. Sakra, to asi není dobrá cesta tohleto. To jsou samý poldové. Já to vypnu. A no, když, to by mi to mohlo pomoct. No, občas se to hodí. Do protisměru hezky uhněte, tak. No, tady by mohl být klid. To vypnu. Bych mohl počkat. Už se nezdá, že to nějak mizí. Jo, já se musím přestříkat, tamhle mám ikonu přestříkárny. Tak to musím ukrát jiný auto. Třeba tady to, to je docela rychlý zrovna. Dobrý. Tak. Tudy asi ne. No, taky to jde. Podve. Ty jsou bystrý, hned mě poznají v cizím autě. Ale moc po mně nejdou. To je dobrý. Jo, já už jsem tady. Tady bude přestříkárna. Ještě ho musím odvízt domů. A je hotová mise. Pak si to, hele, poldové tam byly zaparkované. Pak si to uložím. A ještě bych chtěl na tom původním, zajet na ten původní ten. Popeláři. To mě zajímavý auta. Já jsem zrovna v akci, nemůžu je vyzkoušet. Starý autobus. Pak se vydám na starý ostrov. Tam si skočím a ještě se podívám, jestli tam nenajdu tu ceduli s těma autama, který mám ukrást. ¥30. Tak. Jo, jenže kudy se dostanu? Na ten ostrov, když já to tady neznám. Tady je nějaký kraj, tamhle nějaký město na druhé straně a tady je nějaký most. Takže tudy. Sakra, tu se mi urve ta kapota. Překáží akorát. Takhle ne. Nic se nestalo, nic. O ničem nevíte, dobrý. A to musím střihnout tudy. Jak bych tam nenajel. No tady je taky nějaký most. Takže jsem z toho úplně zmatený, to bude on tenhle. Tam to bude jiný. Tam bude zavřený taky. Tak, vemu to prostředkem. Tak bude se skok a tentokrát asi skákat. Budu. Je to zábavný, ale to bych se tam musel trefit. Tak, nic no. Takže. Teď jsem chtěl jet. Támhle bylo něco nahoře, k sebrání. Tam jsem se podíval, když jsem se otočil tady. Pistolka, to je nuda. Tak, takže tady do přístavu.
a tam si skočím. A mám sice, nemám věci. Tudy to není, tady je tamhle až dál. Tady budu skákat přes ty auta. Jenže já tady nemám tachometr, takže si to nemůžu naštelovat, jakou rychlostí mám skočit. A když skočím moc, tak to bude moje smrt. Jsem tak akorát. Zatím to vypadá dobře. Brzdit musím hned. Ručka zpátky. Skočil jsem málo. Dostanu bonus. Dostanu smrt. Nedostal jsem nic. Jsem skočil málo. Ale tady mají akorát tady ten tahač. S tím taky moc neskočím teda. Ale zkusím to. Že to má zase jinou rychlost, takže já to zase neodhadnu. Když táčem, to je asi blbost, ne? No ale zkusit to můžu. Ne, to je blbost, už to vidím. To je moc pomalý. No, možná, kdybych se rozjel pořádně, tak by to šlo, ale... Rozbit ten... plot. Moc pevně v zemi ten plot nedrží. Tady se mu lepší auto. Prolezu tady. Dobrý. Tímhle to udělám. Mám takový pocit, že zase skočím moc. Musím trošku víc než předtím. Že to je třetí auto, který jede zase úplně jinak. Mám to... To mohlo být. Málo. Zase málo. Ne. Dobrý. Takže musím víc, já se moc bojím. Musím víc. No, na druhou stranu, i kdybych skočil do vody, tak mi to nevadí. Sice umřu, ale aspoň bych to měl splněný. Takže teď jsem měl furt naplno. Taky ne. No. Bláznivý skok, ale to je ten obyčejný, ta obyčejná odměna. Já chci tu velkou odměnu. Tak tentokrát to musím úplně rozpálit, jak to co nejvíc jde úplně tady od konce. To by mohlo zabrat. Teď to musí vyjít. Jinak na to tohle auto nemá. Ještě bych tam ze zádu semku trošku. Milimetr. A jo, uznalo mi to. Dobrý. Takže tohle bychom měli. A teďka najít tu ceduli, kde má být napsaný. Ale to nevím, jestli najdu. Ani nevím, jestli jsem ve správném místě. Nějaká cedule, kam mám vozit auta. Ukradený podle objednávky. Ale myslím, že to tady někde bylo. Tady. Možná u těch garáží někde. Tady to asi nebude. Co je tohle? Tohle je nějaký podezřelý. Jo, takže tady to je. Jenže ten seznam nemám. Nebude to tady někde nalepený. Tohle nemají zájem. Ale jak zjistím, o co zájem mají, sakra. Au. Určitě budou mít zájem o Hamra. Tohle brnění. Tady to určitě někde. Já jsem si to nechtěl googlit, protože jsem si na to chtěl přijít sám. Ale nevím, nevím. Nevíš, Killjoy. Kde by to mělo být? Jaký seznam aut, který mám krást? Nebo jestli ten seznam třeba neexistuje, ale já myslím, že tady někde byl. A že by tady byl jen tak někde najednou úplně mimo nalepený, to je taky nějaká blbost. Tady mám zastavit s autem.
Vůbec to mám jenom zkoušet. To je nějaký podezřelý. Já zkusím ukrást nějaký speciální, který by třeba mohli chtít. Ale tady je taky nějaký. Aha! Tak tam to je nějaký asi šrotování. A tohle je to, co mám krást. Tak tady je to. Securicar, Blista, Mulem, Moonbeam, Koučinky, Flatbed. To myslím, musím krást i z těch druhých ostrovů, který auta tady vůbec nejezdějí. Bobcat, Dodo, letadlo chtěj. Autobus. Pony, Mr. Whoopi. Popeláře chtějí, nějaký musím ukrást, ale to mně se zdá, že jsou nějaký. Tady jich asi moc nenajdu, tady na tom ostrově. Musím si jich zapamatovat co nejvíc. Bus. Pony. Zkusím něco najít. Už teď žádný nevím. Tady nebudou zaparkovaný. To bude nějaký speciální, který tady prostě jen tak nenajdu. Kor za rohem. Taxík to nebyl, i když nevím, jak se jmenuje taxík. A Hammer tam nebyl, ale počkej, ono se to nemenuje Hammer. Se to bude jmenovat jinak a určitě to chtějí. Jak se to vůbec jmenuje? Jsem si ani nevšiml. Ježišmarja, to je nějaká mise. Máš 5 minut na postr... No to bylo, to si pamatuju, že bylo těžký, i když jsem to uměl. To nechci. Patriot. Možná to chtěli. Můžu tu misi nějak přerušit? Jo. Nedám jí to znova. Dobrý. Takže schválně, jestli to chce Patriota. Jo, chce o to. Tak. Teď se škrtne. Jo. Dostanu zvláštní odměnu, již tam nadspu všechno. Ještě bych tam mohl dát nějaký jedno, ale to už asi tady... No teď jsem tady pěšky, sakra. Čekaj, tamhle to dodávku si aspoň vemu. No takže tohle bychom měli. Ten seznam bych měl mít někde furt na očích. Což nemám, ale vím, že chtějí popeláře. Dodo si pamatuju, to je mi úplně na prd, protože to... Než se ženu a než ho tam dopravím nějak. No a... Potom tam ty ostatní. Teď to nestříhnu, teď to stříhnu. Takže teď bych udělal ještě jednu misi aspoň. To znamená zase na tom druhém ostrově, protože tady už mám jenom... No počkat. Ale ta druhá věc s tím magnetem, tam taky chtějí nějaký speciální auta. Jo, tam chtěli ty sekuritácky nějaký. Nejsou to ty s tím pruhovaným oknem. To bych ještě mohl zkusit. Jestli to něco udělá. Já si jedno vyzvednu u dětka. Jestli tam ještě parkujou, když už jsem odprásk. Ale ne, to nebude ono, to nebude ono. Sekuritácký to bude s prachama, to jsem tady asi ještě nepotkal. No, tak to nemusím zkoušet. Myslím, že je to obrněný auto, který převáží prachy a to tam můžu odvíst. No to tě nic nevydrží, když jsem s tím nic nevyváděl. To nechci. No, mohl jsem si to vzít, furt lepší než pěšky. Teď dostanu tady ten vehikl kejvací. No, takže já zajedu. Co dělaj? Oni to do mě narvou, sice jsem jel v protisměru, ale to nevadí. Hele, moje oblíbený auto. Autobus. Ten tam chtějí dát. Jestli se to jmenuje bus. Jak se to jmenuje? Ne, jmenuje se to autobus. Ale to je počištěný. Možná se to jmenuje bus v originále.
Já musím to tam zkusit. Jsou tady všelijaký autobusy, jestli se třeba se všechny jmenujou stejně a bylo by jedno, který tam dám, to je taky možný. A moje první jízda autobusem. Má pořádný zrcátka, to jsou zrcadla přímo. To má nějakou plečku starou si vemu. No ale ten má vstupní dveře teda, to jsou opravdu vchodové dveře tohle. A kde to bylo? Tady za rohem. Chtěj to, dobře. Jenže jestli mi přeložili i nějaký jiný auta, tak je tady těžko potom budu hledat. No. Popeláře rozhodně poznám. Zase musím pro tu dodávku, která nic nevydrží. No takže teďka pojedu buď k té Japonce, nebo k tomu kasínákovi. Uvidím, co bude blíž, tak tam zahnu. No a to by byla pro dnešek poslední mise, kterou dám. Zase zítra uvidím, jestli dám zase tady nějaký livestream tady z toho, nebo něco jiného. Že já bych chtěl střídat ty hry, ale chce se mi hrát tohle docela. Takže já to tudy asi to nemám střihnout, se než se dostanu na ten most. Hele, já už jsem tady. Kdyby to byla aspoň ta dodávka od těch rybáků, ta aspoň pořádně jede, tohleto je obyčejný. No a třeba se to taky rozejbe. Hele, popeláři, ty bych tam mohl taky šoupnout. Ale už se teďka nechci vracet. Ten tahač. Ten určitě taky chtějí, ten má určitě nějaký speciální jméno. Tři popeláři. Vsadím se, že až je budu hledat, tak je nebudu moc najít. No, to střihnu tady za tím kasíňákem. Maria, co je? Přehodil obraz, asi jsem byl moc vysoký. Kam to vedlo? On to vedlo někam dolů? No, už jsem tady konečně, jak bych si musel vyměnit auto. Tak. Zajímavý název mise Grand Theft Auto. It is impossible to overestimate the importance of etiquette in this line of work. To my eternal shame, a man once did me a favor, and I've never had the opportunity to repay his kindness. The man's weakness is motor cars, and he has requested that we acquire him certain models. No, takže zase budu sbírat auta. Needless to say, we must give him the cars as a gift to repay the debt that I owe him. You must obtain the cars on this list and deliver them to a garage behind the car park in Newport. My honor demands it. Bobcat by měl být pickup, takový ten nejmenší. Jo, nebyl to takovej ten, jak jsem v něm ves mrtvolu jednou. Ale to nebyl pick-up asi. To bylo takový divný auto jenom. Takže. Schválně se podívám, až ho potkám, ale ono moc často nejezdí. Jo, takže. Tady ta značka svítí nejvíc, takže tam se vydám. Ale vím, že Bobcat znám jako název. Nevím přesně, kterýmu autu to odpovídá, ale vím, že je to nějaký asi běžnější auto, protože se s ním jezdil furt. Já jsem to přejel. Zase mlha. Mlha a tma a ještě déšť chybí. Já jsem někde v nějakým úplně jiném světě teďka. Třeba někam nahoru, nebo já nevím. Tohle je jenom protisměr, já to vemu úplně nudy tady.
Jo, to už je lepší cesta, no, kam zatáčí. Tam tedy bych se tam možná taky dostal, že bych se pak někde vynořil. Tak co to bude, je to, ne, dolů ne. Nebo jo? To vypadá jako že jo, ale určitě ne. Tady je přece ta tráva. No jasně, že ne. Hleda, že by to bylo schovaný tam někde v trávě. Tady musím někdy... Že by to bylo tady? V těch garážích? To je docela logický. A na střeše by mohl být nějaký velký skok. To většinou bývá. Nebude to už tady? Ale ono to tady asi nebude vůbec. To bude tam dole někde. No, ještě se podívám nahoru. Mě tady prdlajs. No, tak já se aspoň skočím. Skok tady musí být, to mě nesmí zklamat. No, tady je nějaký skok a to je všechno. Tak já se rozjedu. Pořádně. No, tak takhle ne, ale dobře, aspoň něco. Hup. No. Jež. No, rychle ven. Ale co ty tady chodíš s baseballkou? Sejme tě to? Jo, sejme, jdu zpátky. Mám brokovnici. Prachy, dej to sem. Já dělám krvavý stopy. Šlápnu do krve. To je vymakaný. To jo. Se musí nechat. Ale tohle je rychlejší. Stůj. Nevadí. Takže kde je to auto? Tady v garážích není, tak já se podívám teda do toho. Čekat, kam jsem to vlastně vůbec skočil? Já se podívám do té trávy. Jestli tam někde nebude zašitý. Co to tady je, kanál? Tady má být auto. Ne, tak já už vím, kde je. Tam je totiž ještě ta mezírka, kde jsou ty garáže, s tím nájezdem nahoru. A tam je všechno. To je přesně ono. Tady je ten nájezd. Au. To je přestříkárna. No, počkej. Jo, tak proto to tady svítí jinak. To mi ukazuje přestříkárnu. Nevím, proč tomu říkám přestříkárna, když je to lakovna, že jo. Já mám ukrást tamhle ty tmavý a dovíst je do lakovny. Pravděpodobně. Ježkovi zraky. Tak tady už vidím auto. No, konečně jsem se sem dokolíbal. No, vypadá na dupaně. Čítah. Čítah, myslím, v tom Portlandu nebyl, takže ho nemusím vozit. Vzpomyslím teda. Bych si snad pamatoval. Já na to mám 50 sekund. Já tady nemám naučenou cestu, kudy se tam jezdí, tudy se mohl. Tudy to myslím jde taky. Jo. Klidu, 30 sekund ještě. No, tak to mi je na nic. To mám odvíct sem. Takže to je jenom takový bonus, že mi to ukazuje na tu lakovnu. A nebo ne, ono mi to neukazuje na lakovnu, ono mi to ukazuje sem do cíle, kam to mám odvíst. Jo. A ten čas jsem měl asi... Doufám, že jsem ho měl jenom na to jedno auto a ne celkově. Protože předtím jsem si ho nevšiml. To bude určitě celkově. No jo. Takže znova.
To mi neřek, že to mám na čas. No, pak jsem je tam pravou stranou, ale vedu to tudy. Takže on mi to chce komplikovat. A proč on je šedivý? On je šedivý, protože je daleko. Tak já půjdu tady za Ačkem, když je blízko. Tohle to kradení si nechám na potom. Počkat, podívám se, co je tohle za auto. Není to to samý náhodou. Vypadá, že se vůbec nedívám na nápisy, názvy těch aut. Takže tohle se jmenuje Blista. To myslím chtěj. A ten Bobcat mě zajímá. Paparazzi nějaký. Už se mnou zase nemluví a dává mi dopisy. Jo, oni si dali dovolenou a já tady budu hákovat. Člun. No jo, Blista do přístavu. Jenže to je až na druhé straně, to teďka nebudu dělat. Až to budu mít při cestě někdy, nebo až to bude chybět. To mi nezdá, že by to bylo nějaký vzácný úplně. Musím si vzít tady tu loď. Baseballku nechci, vemu si pěsti. Tak. Tak já přesednu. No ale tohle není dobrý. Takhle ne, já jsem myslel, že mě to vyhodí na sucho. Já musím vystoupit. Když spadnu do vody, tak to se rovná smrt. Couvej, to necouvá vůbec. Dobrý, to stačí. Vylezu. Opatrně, tak. A tamhle jsem chtěl. Jak je tady vůbec udělané omezení, že nemůžu vyjet z mapy? To budu muset taky vyzkoušet potom. Dovnitř mě to střelbu z děl lodi. A cože mám dělat? Jsem nějak nedával pozor zase. Možná něco s támhle tím, co bylo v prostředku, ale proč mi na to neukazuje šipka na mapě? Jenom tady. To je teda střelba pidlo voká. Mám nějaký turbo, nemám. Poškození skoro nic. Ještě to vynechává. To chvíli asi nabíjí. No, ani nedoženu pomalu. Ještě, že tak divně zatáčí, že mám šanci se přiblížit vždycky kousek. No, už jsem ho trefil asi druhou kulkou teprv. Tak, správně to děláš. Teď už mu dávám trochu. Jo, už je to za půlkou. No, za chvíli zepne. Tak, no tak to bylo jednoduchý. Ale rovnou můžu vyzkoušet, co se stane, když poletím, pojedu na širý moře. To zastaví. Dál to nejede. Takže teďka já bych potřeboval domů, abych si to uložil a domov bude někde daleko. Tady jsou samý skály, tady bych musel pěšky dlouho chodit. Musím se vylodit někde, kde to bude. No, já si budu muset tady to zalomit. Vypadá, že to nebudu mít daleko. Kor, když polovinu vyjedu lodí. Tak. Jo, kdybych měl do přístavu dovíst tady to, to by bylo horší. Ale ještě jsem neviděl to auto, který si myslím, že je ten Bobcat.
pony, hele, to chtějí taky. Já to tam snad taky budu muset začít lifrovat. Spadni. To mi připomíná žhavý výstřely tohleto. Já nabourám do plotu a spadne všechno okolo. No. No tak já to do toho... Já si to, nejdřív si to uložím, to je úplně nejdůležitější. Jo, hele, já jsem přijel na tenhle ostrov. Aha, no tak to zajedu rovnou s tím do přístavu, v kterým už jsem. Šoupnu to do garáže. Tak. Víš, co se to děje? Ještě mě to zajede. Takže. Blista, o tý už víme. Tohle je jenký bobcat. No. Moonbeam. Mr. Whoopi, to bude asi ten zmrzlinář. Rumpo. Tak ještě aspoň jedno auto. Já jsem si to ještě nesejf. Musím si to uložit. A pak tam ještě dovezu nějaký auto. Si zahlídnul bobcata, jo. No je to možný, no. Já v té rychlosti. Já jsem si měl vzít tu dodávku, ať tady nechodím pěšo. Schválně, jestli ho potkám, on tam právě moc nejezdí, ale to asi nebude on to. To, co myslím já. Počkat, co je tohle? Perennial, to tam nebylo napsaný. A tohleto. Kuruma, to tam taky nebylo, to je moc běžný. Tohle se jmenuje jak? Mule. Nebylo to tam náhodou? Zkusím. Bylo by sice divný, že je to tady zaparkovaný hned vedle. No, divný to je, ale je to pravda. No. Tak jo. Ale to byla náhoda, já chci ještě nějaký, který si vloženě najdu. A hlavně si to chci uložit. A není náhodou i tohle tomuhle. To není, tohle vypadá jinak. To má nad kabinou takovej ten... Čtverec. Tohle je jenký, ale to chtějí taky ne. Tak to tam šoupnu. To tam mají polovinu. Hned za rohem. No a já nebudu mít čím vodit, sakra. Nevadí, tohle je důležitější. Já musím ještě udělat krok. No, už to trochu prořídlo. Takže teďka musím opravdu pěšo. Což jsem šel i před chvílí. A jestli zase potkám něco, co mě odláká, já si to neuložím. Musím si to jít uložit. Vemu si na to Kurumu. Já vím, co mě odláká. Tohle, tady ten tahač. Tady byl někde tahač. Ten určitě taky chtějí. Jak pak se jmenuje? Line Runner. Samozřejmě, že ho chtějí. Já si to prostě neuložím. Doufám, že mi tady objevili znova tu dodávku. Asi neobjevili, budu muset zase pešky.
A jo, myslím, že jsem jí tam zahlíd. Tak. No, už to prořídlo dost. Placatá postel. To by mě zajímalo, co to je. Tak. Teď už jsem to tady vyřídil dost. To znamená, že tam ty další věci budou složitější, některý. Jako je Dodo a ještě ten zmrzlinářský vůz, který jsem snad normálně ještě nepotkal. Jenom v té misi. Šiši Maria. Tak, takže teďka už to mám tady plus minus vyčištěný. Teď jenom kdybych viděl to, co si myslím, že je Bobcat, tak bych se do toho podíval. Ale teďka to musím zajet. Uložit. Nebudu zvedat žádný telefon. Jak se vůbec jmenuje tady to auto? Aspoň se podívám a rovnou si přesednu do něčeho rychlejšího. Stallion. Jako jede to dost plavací, je to. Mě zajímalo, jestli ten déšť, co tady před chvílí byl, jestli to má vliv na tu fyziku aut nebo ne. Bych řekl, že ne, ale podle toho, jak tohle plave, tak bych tomu klidně i věřil. Jo, ono mě to tam neodevře, protože tam mám hamra. Tak. Takže si to uložím na poslední pozici. Pak budu přemazávat. No. No a zase zítra pravděpodobně budu pokračovat. Takže čus.